provedu. Dovolte vykonat rozkaz. Vykonejte. Přestaň s tím divadýlkem, náčelníku. Jmenuje se Pavel Koval a jeho život rozhodně není nudný. Poslyš, náčelníku. Měl bys mě přeřadit do teplejší cely, jinak mi v noci zamrzají nudle. Pavel změní svou identitu a rozhodne se, že pronikne do německého Týlu, kde čelí každodennímu stresu z vyzrazení. Apoštol. Dnes večer na TV Kinosvět.